Novela školského zákona, účinná od ledna letošního roku, posouvá termín zápisu dětí do základních škol až na jaro. Důvod této změny je podle předkladatelů zákona jednoduchý. Doposud probíhaly zápisy hned na začátku roku a časový rozdíl mezi zápisem a nástupem do školy mohl vést k neopodstatněným odkladům u některých dětí. Místo a dobu zápisu stanoví ředitelka či ředitel základní školy, a to nově v době od 1. do 30. dubna kalendářního roku, v němž má dítě zahájit povinnou školní docházku. Ředitelky a ředitelé škol zřízených městem Most ve spolupráci s odborem školství, kultury a sportu již tradičně volí jednotný termín. Pro školní rok 2017-18 bude zápis ve dnech 7. a 8. dubna. K zápisu přijdou děti narozené od 1. září 2010 do 31. srpna 2011 a také děti, jimž bylo u předchozího zápisu plnění povinné školní docházky odloženo. Pokud rodiče v době zápisu požádají o odklad, musí být žádost doložena doporučujícím posouzením příslušného školského poradenského zařízení a odborného lékaře nebo klinického psychologa. Tito rodiče by s dítětem měli školské poradenské zařízení navštívit tak, aby doporučující posouzení byla řediteli školy doručena do 30. dubna.